minulém dílu Expedice Írán jste mohli vidět Teheránské ulice, bosého Honzo Tunu, který okouzlil celé metro, opuštěný bazar, totálně marné hledání autopůjčovny, vodní dýmky, žádné boty, hodně zábavy, nejveselější cestu autobusem a víte co, prostě si puste ten předchozí díl. Dobrodružství pokračuje. Dobré ráno, chtěli jsme vám ukázat íránskou kouzelnou školku. Fakt kouzelná školka. Akorát František vypadá jak nějaká postavička z hororu. Tohle kdyby mě začalo hrát v noci, tak se normálně podělám strachy. Ráno v Ramsáru bylo tak poklidné, až se člověku skoro chtělo říct... Ach, ta pořekadla, nebojte, tohle je živá fena. A opodál... Ach, bože. Čau. A asi už tušíte, že o program na dalších 20 minut bylo postaráno. Pejskové se koušou, a žádnej není zlej, jen před vám. Ježiš, to je to krostové. Možná bychom si tam s Martinem s těma štěňátkama hráli až doteď, kdyby nezačala polední modlitba. Bylo na čase se opět přiučit něco z íránské kultury. A nyní, přátelé, pohled do běžné íránské rodiny. Otec se synem pozorují polední modlitbu. Papa, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Soused navštívil domácnost, protože mu nefunguje televize. Lucha Beverly Hills 920 a Lucha Mach. Dona. Volejte řediteli. Zrušili kvůli modlitbě. Volejte řediteli zavináč nova.tv.cz a tam jsem mi nechal tečku určitě. Ať se daří v roce 2003 Dana a PS, i vy jste velký sympatiák. No, to určitě. Ospalé dopoledne u Kaspického moře jsme trávili různě. My s Martinem jsme se houpali, Tuňák rozjímal u modlitby a Janek neprojevoval příliš důvěry v íránské aerolinky. Vidím toho Rambu McQuaker. A nebojte se, jenom se trošku držte, bude to házet. V íránském supermarketu si Honzík zamiloval zdejší pivo. Potkali jsme další milé místní, objevili íránskou verzi lega, Pata a Mata. A pak už byl čas vyrazit do Teheránu. Donald. Jojo, kačer Donald. Ten let, kterého se Janek tolik bál, byl nakonec jeden z nejkrásnějších, který jsme zažili. Měli jsme nádherný výhled na íránské hory i nejvyšší vulkán Damavan. Viděli jsme krásný západ slunce, přistáli v Tehránu a autobus na jich naměl až za několik hodin. Zašli jsme se na večeři a potkali vojáka v civilu. Řekl, že nemá rád islám. Co mu na to máte říct? Tohle dilema jsme řešili v podstatě v jednom kuse. Pozor, honest guy je všude. Miloš Zeman. Vysky. Pokud někdy budete v Íránu, tak si určitě vemte autobus, je to strašně... Strašně pohodlný, pokud vedle vás teda jako nesedí nějaký exot. Právě se hádají taxikáři o to, kdo nás poveze. Na vaše četné otázky, jestli plán vymýšlíme dopředu nebo za chodu, vám odpoví Honzí. My se na tom vlastně nejvíc líbí, že vůbec netušíme, co budeme dělat, a to je ta součást toho dobrodružství. Všechno za chodu. Vypadá to, že nakonec pojedeme k Perskému zálivu. Už to mám, hele, Bandar Bushehr, hledám pláž. Bashar Nuclear Power Plant Foreign Workers Swimming Beach. To asi nezaplo. Počkej, co udělám na recenze. Don't come here unless you wanna be toxic. Homer Simpson's favorite place to swim. Hotel si ukázal? Hotel jsem, no, tady bydlíme. A tady je Tuňák. Tuňák našemu zdraví prospívá. Jsme u jedné z nejstarších mešit v celém Iránu a je tu spousta holubů, spousta přátelských lidí. Ta mešita je dechberoucí, nádherná stavba, fakt krásná.
Vyrazili jsme do Víru Bazaru. Musíš si zkusit tyhle teď. Počkej, já tě zavostřím. To jsem ale ještě netušil, že po tomhle záběru se stanu atentátníkem. Právě mě spadla kamera a kdyby nebyl v cestě tu nějaký ukazováček na noze, tak už je asi rozbitá. A tímto se hluboce omlouvám. No, tak přesně takovýho nebezpečí vám hrozí v Iránu. Od covidu. No ne, ne, opravdu. Můžete šeky. To natoč, prosím tě, to natoč. To je nádhera. On ti dá náplast. Jo. Ani nečekal, že, bys mu chtěl dát něco. Prostě jenom šel a dal ti náplast. Mě tady teče krev. První, co přišli, dali mi stoličku a během chvíle přišel papík a přinesl mi náplast. Takové nepřátelští jsou ty rančané. A Janek se skrývá na čeji. Jsem zapomněl, že někteří účastníci našího výletu tady prostě nemají boty. Co se udělal? Vás likviduje. Mě spadl foťák na zem a byl tam tu nějaký ukazováček v cestě. Ty mi chceš říct, že ty jsi mu upustil tvůj foťák. Honzo, to je pravda? Je. Ježíši, proč má ty? Jsem právě našel Johna Lennona. Já jsem myslel, že umřel, ale celou dobu schovává v Iránu, ty vole, jako dítě, Ježíši Kristovo, se asi krvá. Ty si neděláš srandu? Ne. Tuňák navíc dostal balíček kapesníků a seznámil se s místními krasavicemi. Byl tak nejvyšší čas najít nějakou večeři, pokochat se ruchem kolem vyhlášené pekárny a vrátit se na hotel. Zatím držíme tradice. A každý večer, no zatím svodí dýmku. Má pravdu. Tentokrát jsme potkali vážně talentované hudebníky. Nejdříve jsme si poslechli nějakou íránskou klasiku, potom se přišlo na zakázané západní písničky, spojili jsme stoly a vzdali hold Leonardu Cohenovi. A pak byl čas na ukázku naší kultury. Maj na duši vrázky, rozmyslí nic nepozbírá. No, tak jsme zpívali trošku falešně, ale lepší než nic, ne? Tak nic, no. Dobré ráno, tak po úžasném včerejším večeru pokračujeme dál a jedeme si projet Persepolis. Normálně máte recenze na TripAdvisoru nebo na prostě Bookingu, ale tady tenhle pana. Offline reviews tady. Milan a Josef ze Slovenska tady byli. Ze Španělska. A už se skvělý, ještě tady má napsaný, kolik dostal za každýho z propitní, ale to už jsem tam dopsal sám. Tohle je multifunkční řidič Jafar. Ten nejenže řídil, ale plnil i funkci jukeboxu, tanečníka a zpěváka. Tak jsme právě v Persepolis, asi úplně prvním turistickým, vyloženě turistickým místě, který navštěvujeme. Postavena Dariosem a Xerxesem, vypálená Alexandrem Makedonským, schválně se zeptejte sami sebe. Kdo dýchá na vás ta historie? To na íránské turisty dýchala tak maximálně touha, udělat si s náma fotku. Řekni něco ve farsi, Richarde. Skvěle. Traktor means traktor. Čaj, čaj. Čaj, znáš čaj? No, já vím, že tam. Drinking chai, driving in your traktor. Rain and rail of life. Příští zastávka Necropolis a party v autě nabírá na obrátkách. Poprvé v životě jsem viděl zívat velblouda a zjistili jsme, že Necropolis je spoplatněná. Sorry, I'm with the secret Iranian police. It's not allowed to film and make jokes about this country, okay? So no video here. I can smell the shit of the camel now. Byla, přátelé, kulturní vložka. Ne, a jedeme pryč. Hello! Hello, how are you? Zatáhneme ramena, předsadíme páne. Vážení přátelé, vítejte v íránském Carpool Karaoke. Svět je jenom hodinový hotel a můj pokoj je studený a prází se ten hodinový hotel. I když Jafar občas trošku víc tančil, než řídil, do šíráckých zahrad nás dovezl živé a zdravé. No, a potom začal Janek s hecováním. Head up in the sky. Ne, počka, tohle jsem nemyslel. Já se někam stíhat, vypadá jak mám. Na mou duši. Já se někam stíhat, jedná jako pravdě, jestli pohodně. A po zhruba 5minutovém hecování bylo v podstatě jasno. Tento salon, kde necháme ostíhat Honzu Dunu, jsme vybrali podle referencí, protože jak můžete vidět. You cut him. I'm just a hairy guy. Z tuňáka se během půl hodiny stal úplně nový člověk. A všichni jsme se shodli, že se ta proměna zatraceně povedla. Give me a head with hair, long beautiful hair, shining, gleaming, gleaming, black and waxen. Give me a down to their hair.
Budeš vypadat teď to měnko. Já jsem se narodil 11. září 1996, před 20 lety. Jaký jsi měl účes? Před 20 lety? Před 20 lety. Ten účes, který leží tady na zemi. A celý můj život jsi měl ten samý účes. A teď tady, já se rozhodnu. Přátelé, já jsem pedo, já to jsem pro následuje nás nějaký divný Evropan, vidíš ho? Kdo to je? Já ho neznám. Vypadá jak Janek, ale nemá bousy. Hi! Nice to meet you. Hi, welcome to our country. Thank you very much, it's so sweet. Thank you so much. People here are incredible, as thank you can see. Incredible. Na vodnici jsme tentokrát skončili s učitelem a zubaškou. Ochutnali jsme cheese and chocolate cake, který byl skvělej, no a pak už bylo na čase vyrazit zpátky na sever. Dobré ráno z Isfahanu, jeli jsme celou noc a konečně jsme dorazili. Hotel jsme našli a teďka jsme zase a opět v taxíku. Chvílema byla jízda se Saidem fakt hodně divná. To už probíhá. Láska, ty vole. Said zatím bojuje s Jafarem o nejlepší jukebox. A tady je Frozen. Já jsem v porodě tak iránský taxikář roku a za Frozen tady musím bodíček ubrat. Hi everyone, welcome to Car Karaoke Iranian version. This is of course My Heart Will Go On by Celine Dion. Wow. You open the door in my heart. My heart will go on. Tento den jsme strávili celodenním výletem nahoru Sofech. Naskytly se nám nádherné výhledy, dlouhé hodiny jsme se kochali a pak přišla nejtěžší část. Dostat se dolů. Díky bohu jsme to všichni přežili. V příštím týdnu dojde ke skokovému ochlazení teploty po celém Iránu. Každou předpovědi počasí z Iránu. Ze západu se k nám blíží z Iráku stále černý dým z probíhající války. Dámy a pánové, do jednoho auta se v Iránu vejde opravdu hodně lidí. Počítejte se mnou. 1, 2, 3, 4, 5, 6. A pan taxikář. Milý Ježíšku, prosím, ať už nikdy nemusím jet v 7 lidech v jednom taxíku. Věřte nebo ne, tohle je poslední den naší iránské expedice. Mrkli jsme ještě na isfahánskou mešitu a mosty a pak už byl čas vyrazit. Děkuju moc klukům za úžasný a nezapomenutelný zážitky a vám za to, že jste koukali. Doufám, že jste se pobavili aspoň tak jako my. Zároveň věřím, že se nám společně s Martinem, jeho video si můžete pustit po kliknutí, podařilo zbourat aspoň pár předsudků. Z toho bych měl radost největší. Tak se mějte moc krásně a třeba u nějaký příští cesty. Ahoj. Czech Republic. That's our country. Wow, very good. Czech? Yeah, Czech Republic.